Tak nazdar lidi, tady je Michal, vítám vás u dalšího dílu mojí nekonečné série, tohle to je díl číslo 9 a jak vidíte, jak jsem zrovna to zapnul, ještě se mi dogenerovává svět a jak jsem tam říkal, budu vždycky chtít začínat tady na tý rozhledně, kterou se ta časem přestajím, ale takhle to nejpadá tak špatně tady zevnitř a zvenku, to je ta hrozný. No a v dnešním díle si teda ukážeme ten, jak postavit zombie XP farmu. Plus samozřejmě, že se to střídá, že tam bude i farma na věci, ale to je jedno už. Nevím, dneska ještě ne. Takhle jsem se že musel postavit slime farmu, abych měl na pistny. Kurňa. A může bych ještě hlubit, že by jsem se pál, kde je bažina, šel bych je hlubit. No nic, jak já to ještě rozhodnu, co se dneska vůbec bude dělat a za chvilku jsem zpátky, kurňa, si vždycky připravím takový plány a pak nakonec parta ořek z toho je, protože s tím, že já to nemám potřebný suroviny. No nic, no tak já to pozostavím, podívám se a půjdu zpátky. Tak jo, zatím čau. Tak jo lidi, já jsem zpátky a ne, pustím stopky, dobrý, a teda dneska se teda ještě nebude dělat to, pardon, vypnul jsem nahrávání, říkal jsem, že ta dneska se nebude dělat XP farma, ale zkusíme si vykopat, nebo počkat, ne vykopat, zkusíme jít do bažin a podívat se na co se teď mě to vypadlo, kurňa. Já už nemůžu mluvit. Říkal jsem natočil už jeden tady ten díl z nekoneční série, teďka jsem dotočil zrovna Nervus, akorát jsem přepnul mezi savama a už nemůžu mluvit, no tak to je dobrý. No prostě do bažin. Půjdu do bažin a tam budu doufat, že se nějaký slime spawne. Počkej, že to si budu muset zapnout obtížnost. Aha. To si budu muset zapnout obtížnost. Počkej, čili tady druhý ještě nemám. Že uklidíme dřeva. Boty můžu uklidit, tyčky můžu uklidit. A dřevěný mi asi stačit nebude, co? Tady můžu dát ještě hlínu. Modu a dřevěný meč mi fakt asi stačí, nebo čili si uděláme jednu jednoduchou věc. Kde mám ty tyčky? Tu. No krafták mám vevnitř. A uděláme si diamantové a tady ten někde se s tou zbavím, protože už mě začíná štvat. Dřevěný meč ještě z prvního dílu, já mám v devátým. Dřevěný meč a tohle se říkám, se s tou někde zbavím. Čili si hodíme takhle, abych ho viděl. Že nevím, že se ho mám zbavit. Zároveň budete mít radost, že to bude takový fajtící díl. Ty jo. To je nějaký buk v těch dveřích. No vidíte to, tady nějaký buk v těch dveřích. A počkejte, já se zkusím odpojit a znovu připojit a budu zpátky. No ta připojit, odpojit. Znovu se zkusím přihlásit do tohohle světa. Tak jo, střih, další. Tak jo, jsem zpátky a doufám, že už to bude v pořádku. A výborně, už jsem prošel dveřma, výborně. Počkejte, já stále musím ještě mrknout, kde to je. Já jsem se neopsal kuň na souřadnice, já jsem se na to díval, neopsal jsem si souřadnice. To je další střih, to snad ne. Tak, jo. Jo, jsem zpátky, mám souřadnice do bažin a mělo by to být, no dík, já si myslím, že možná mohu pustit, mělo by to být x 736. Já vím, že to je na druhou stranu, já se to chci tady jenom obejít tady tu díru. 736 a Z 768. Obě čísla kladný. Tak jo, já se tam skočím. No, myslím, že to mělo být někde tady podél té tajgy. Každopádně je to tím tím směrem. Vyhnu tam. Koně, já bych se fakt mohl zbavit už toho dřevěného meče. Tady já se někde zakopnu, zahodím a díru zpátky zadělám. Aspoň si trošku proskoumáme svět. Hele, tady další břízový les. Já mám škatem, jsem vlastně věděl, že. No, čili to je další břízový les? Výborně. Hele, voda. Tady malinko proskoumáme, bude to i trošku objevovací díl. Tady jsem mu chtěl dát jako nějaký speciální objevovací díl, že prostě se půjdu projít pro světě. No já spíš lávu. A výborně, láva. Já o lávě, a láva za rohem. Sorry mečíku, sloužil dobře, pomohl jsi mi, ale
To už je to mám za účel. Ale... Takhle to bude lepší. Přece jenom třeba nejvíme, co si můžu udělat kdykoliv, že mám už zase dost. X736. Na Z 768. Na Z-ku už pomalu budu, X-ku bude ještě chvilku trvat. Je, tady je zase tajga. Já jsem se nevěděl na té mapě. Ne, já jsem si s sebou mohl vzít torčky. No nic. No už dáme. Jen za chvilku byl nebo jeden. Zetko, ať tam jsme brzo. Megatajga? Už tak mám dvě megatajgy, nebo to je nějaká odchylka od tamtej? A to je jedno, kudě. Je lak. Já jsem 18 FPS, dělá si z mě srandu. Dobrý, se to srovnalo. Čuj, to je X. Mě furt tady tím stěnou, v podstatě jsem na to měl narazit, myslím, že to bylo hnedka tady za tou tajgou. Teďka už vlastně mega tajgou, čili jestli jsem malinko neodbočil. No tady to je tajga ještě. No spíš už. Jo, tady už je tajga. Tady by to někde kolem ní mělo být. To vlastně zase na něho navazovat. Ty dva biomy. Tak uvidíme. Aha, co já to asi blbě. Ne, počkej, ještě ani nejsem. Přece jenom 100 kostek, ale i tak. Konec, já mít stavím, tady něco úplně jiného. X736, tam jsem za chvíli už. Tyjo, je to sem? Tady to fakt není ale. Jestli to není tam vzadu? Jo, výborně. Au, ne, dobrý. Čili dobrý, čili to jsme našli. Čili momentík, vypnu, jdu nahoru. Počkejte ještě. A poprvé v tomto světě je tam arma. Zapínám obtížnost. Meč mám, plnění mám, tak se jdu na to připravit. Bude to takový menší fletící díl. Jo, tam už je skeleton. Pojďte hoši, jsem na vás připravený. Každý mám strach z těch mlňavých zombíků, to jsou jediní, kteří mě nakštvou. Jak mě je všechno ukradený. A malí zombíci a creepři a už je po mně. Dáme fight s creeperem? Kaj byl ten skeleton? Tady byl skeleton. Je, co to byl za barevný bůk? Kde je ten barevný bůk? To výbuchu, tady byl normálně barevný bůk výbuchu, viděli jste to přece? Já jenom, že mě bude ubejvat jídlo, kurně, já nemám jídlo. Ups, já nemám jídlo, já jsem si to vůbec neuvědomil, že mě... Bude ubejvat jídlo, a kde jsou ti slimové, kurně, aby tady mohli... No, tak tady asi moc nebudu. Jú, pavouček. Umři ty svině. Aspoň se trošku nalevelíme a třeba v příštím díle bude další enchant. Hej kurňa, ale já fakt nemám jídlo. To jsem nedomyslel s tím jídla. Obejvá to docela rychle, sakra. Slimy. Potřebuju vlastně kolik slime bowlů? Raz, dva, tři. Tři slime bowly potřebuju. A jsem si asi potom taky udělám cestu přes nether. Tak slimové, spawnujte se, kurňa, ale doufám, že to je tady v baži, že se měl spawnovat. To není nikde jinde. Nebo že to neupravili tady to. Třeba aspoň nějaký jídlo. Ty svině jedna. Když jim, jo? Dohývovat? Ne. A pomoc pavouci, ne! Ale v reálném životě vás chráním. Přece je kdo. Tak toho nechte teďka. Neobtěžujte mě.
Kurňa fix. Jo, ne, to jsi mě jedna, ale ty se mě vydeš. Umři. Jaký umři, potřebuji jídlo. Je, ona už bude den. Kaj je, já ho nevidím. Jo, tam je. Čo, takový sniper tady. Staň. Hej, hej, kam mě to nemůže bugovat, ne! Ne, začni hořet už. Ne, tam ti nechám. Ježišmana, ne, mě to zase buguje, ne, pomoc. Bugy. Ne, to se nedá, já to musím vypnout teďka na chvilku. Ha! Ty šípy, to si musím vyskrýnovat. Aha. Aha. Zrovna jsem viděl screenshot. A nic. Já to rozhodnu ten svět. Jsem to bude lepší. Dobrý. Vypí z hlavy. Jsem zase vypnu to nahrávání a tady mám zase bug. Ej kurňa, ale. Počkejte, kde to jsem? Tady jsem byl. Tady jsem byl, tady jsem nebyl. V tomhle místě jsem přece nebyl. Dobře, jako tam, že jsem přišel z té tajgy, to vím. To si ještě pamatuju, tak malou paměť nemám, ale... Kurňa, tady jsem nebyl. Jsem byl někde úplně jinde. Spawnujou se slimové přes den? Creeper se tam jde spawnul. Tohle se zbavím. No pojď. Já se na to počkám. Jedna, dvě, creeper jde, creeper jde, teď umře. Ne. Ne, já ho minul. Umře. Bug? Opět? Tak to... Už jsem si chtěl dát mu Optifine, co tady máme. Hej, kurňa, nevím, že to mě štve jako. Už tě nejdu. Ventík. Co to? Vždycky, když si zmáčknu to dva, tak mě to bukne. Jak to? A dobře, viděl jsem to, mám to na videu, ty souřadnice, čili to jsem viděl, čili to je dobrý. A vždycky, když si dát ten dva, tak mě to bukne. A vyhodí mě to ten Minecraft, tak já nevím, co to je zase. Tady má jednu věc v místě. Hop. Do jízdce. Jedný věci se zbavit. Už já ty slimy potřebuju. A nagivovat je nebudu, to ne. Když mám tu many items, nechci. Zaprvé bych musel přepínat, že by to byl další střih, už po několikátej. Já si počkám na noc. Snad se tady nějaký spawn, jako na to není moc velký bažený tady toto. Počkejte, nevedou ještě tam, oni vedou tam. Dobře, máme masíčko ještě. Když upečený bylo lepší. A co, soutěžní toto opuštěného dolu jsem viděl, čili časem se tam určitě zajdeme podívat, jestli se k tomu někdy dostanu. Tak tam jsem už neskočil. Prosím, to je taková ta tráva světlejší než tady. Co to je? Proč je tady ta tráva taková zelenější než tady? Tady taková spíš... No ne, jak to pojmenovat, spíš taková uschlejší než tam. Ne, já chci slima. Tři slime bowly, to je všechno, co potřebuju. Jenom tři slime bowly. Vlastně dva, když se to vezmeme, že jestli budu chtít vybírat si XPčka nebo loot, ale já spíš budu chtít XPčka. Takže vlastně jenom dva slime boly. Kurna, já to tady nenajdu dva slimy. Se přes den nespawnují, nebo já nevím co jako. Co to zase zkouší. Buk? A screenshot už radši dělat nebudu. Však si ty souřadnice najdu potom ve videu. Tam zase je. Smuklá textura, já jsem zase tady v tajze. Já nechci do tajky, kurňa, já chci... Já chci dva slimy.
Je to tak těžký, spavnu tady dva slimy. Ne, tak už to se končí. Kurňa, dva slimy, je to fakt tak těžký spavnout dva slimy? Není možný. No nic, co dělá, se tady trošku porozhlídnu, zkusím najít slimy a když tak počkám do noci, až se tady spawnou, až se zase budou moc spawnovat. Tak já zatím končím. To je kurňa, lagy zatracený. Momentík, už se to asi rozpohybovalo, ale jedno FPS to fakt nestačí. Pozastav se. Slyším ho, jak čvachtá. Jo, jako. Jednodenní lag je fakt. A že taky zapnu nahrávání, nech to lagte. Vždycky. Nestalo se, abych nezapnul nahrávání a nelagoval to. Aha, tak jo. Dobrý, teďka byly malinko lagy, omlouvám se, já to ještě potom zkusím vystřihnout, ale pořád mám lagy. Málo FPS, tak. Malinko začíná stoupat, ne, furt nic. Je, něco mě tady vyskočilo. Furt to laguje, kurňa, nelaguj. Sakra. No nic, já to pozastavím a uvidím, jak... Tak jo, lidi, já jsem zpátky, lagy už jsou snad pryč a jak vidíte, jak jsem našel slima, ten tady na mě docela slušně už útočí. Takže já ho jdu zabít a ono prší. Umři, umři. Umři, umři. Umřete všichni. A zrovna velký, což je dobrý. Jo, ale tady jich je. Tady bych se vlastně mohl nechat utopit, že já chci XP. Všechno pozbíraný, dobrý. Tak já jdu. Máme 11 slimeballů, dojím se. Dohýluju se. Pěknou obtížnost a jdeme dál. No, není potřeba. Tak a dobrý, máme 11 slimeballů. Nějaký dropy. Já můžu jít zpátky. Teď ještě zjistí, kudy má to je, ale tady je břízový les, či? Si myslím, že to je ten břízový les, mám tam u těch hor. Ten, co jsem tam našel teďka, za těma kopcema. Že pak budou kopce a pak by se vlastně... To doufám. Já tady mám vlastně napsaný souřadnice. Čili by to měl být momentík. X379 a Z 287, měly být souřadnice na mojí věži. Já nevím, když jsem říkal, že tu věž přestavím, ale vlastně to jsou teďka 4 hodiny, co jsem to dostavil. Takže ještě jsem se k tomu nedostal.
Mám třeba zajít to přestane, když bude čas, nebo dneska večer, ještě uvidím. Počkejte, já jdu blbě. X379? To je úplně na druhou stranu, kurňa, fix. No, tak to jsem hodně daleko. Ah, tak tady to bude trošičku na díl. No, tak tohle to bude hodně na díl. To než tam dojdu. Kolik mám ten čas? Tak co to číslo zmenšuje? Ty jo. Tak když se to zmenšuje, když jsem aspoň pod tisícovkou v jednou. Ty jo, tak to by to dopadlo hodně blbě. Ale díra. Zajímavá díra. Díra, kde nic není. Iron, láva. Další iron, uhlí dole. Ty prase, jsi nechtěl schodit. Šeš si mě. Zapadá slunce nebo vychází slunce? Já mám pocit, že zapadá už. Nebo se mi nelíbí. Je, tady je tady to, ten klej. A já vím, kde je mesa bio. No nevím ještě, ale můžu to kdykoliv najít. To mě problém nedělá. A já jsem se tam určitě taky zajdeme vypravit. Skoro tam za chvilku budu, kolik to je? 379, dobře, ještě ne. Kurňa musí pršet. A Zetko pak bude trvat ještě díl. Xko 379, nevím. 400 kostek. Není co dělat, dojdu domů a budu zpátky, protože tady to bude hodně dlouho ještě trvat. Tak jo, tak zatím se uvidíme za chvíli. Tak jo, už je střih. Počkejte, tady už je tajga. Teoreticky mám pocit, že to mělo být podél té tajgy, už já teďka přesně nevím kudy. Tam jsem to zase zapadl, ježišmarja. Vím, že tam bylo uhlí, ale uhlí mám teďka asi 300, čili uhlí zatím moc nepotřebuji. Tak jo, ale já už to vážně pozastavím, ale za chvilku jsem zpátky, on to dokonce laguje, jak prší. Tak jo. Tak za chvilku. Tak jo, jenom naskok a teďka jsem zjistil, že asi to přidali teďka nedávno, protože prokapává mezi listím stromů, prokapává voda, kvůli, já jsem ještě nikdy neviděl. To jsem viděl, to vidím teďka poprvé. Tak to je dobrý. Ha, ale jistě to bude takový nesmyslný prostřih, tak jo. Za chvilku jsem tady. Ale teďka už doufám, že snad budu doma až při dalším obrazu, tak jo. Tak, střih. Zase. Tak jo, dosáhl jsem xových souřadnic. A dost to laguje, jak prší, jak je vidět nahoře 25 či 120 FPS. Tak to bude malinký prostřih, a jste vidět, že už jsme na slušné cestě a teďka už jenom 400 kostek a jsem na Z-ku a budu tam. Tak jo. Takže zase malinký střih a za chvilinku jsem zpátky. Ty jo, našel jsem další trhlinu. Tady máte ještě tak souřadice a já už se vám pomaličku blížím. Tam už vidím ten svůj kopec, čili to už asi budu nahrávat teďka v kuse. Je pes, je, mám kosti. Prosím, pejsku, buď můj, kurňa, kam běžíš. Já mám si rád. Na, tak si trhni. Tak si trhni. Aspoň jsem se zbavil kostí. Tak. Má, výborně, už vidím věž, už vidím věž, už vidím věž, už vidím věž. Já si můžu mrknout taky osvětlená vesnička, jestli to jako někdy bude stačit, jestli můžu moc potom postavit už konečně tu hradbu a hrát třeba na obtížnost. Kažte mi to, já jdu na věž. Dýně, a ty si potom taky budu chtít časem postavit farmu, ale... Kudy na všechno budu mít třeba slime ball, to je problém. Bych chtěl slime farmu, jenomže ty... Ta bažina je moc daleko. Ale to je osvícený, jak jsem tam byl. Ne, nebubuji. Dobrý, už to je vůbec. Tady mám nějaký si to nejít zase. Zjedním možný, aby to bylo takhle tmavý ta zeď. Ale vesnička je rozsvícená v celku dobře. Můžeme ještě drtek, třeba na kovářovou střechu, na studni. Ale jak to je rozsvícený dobře. Já v tom problém nevidím. Tak jo. Máme ještě ten klid, jo? Nebo to zrušil. Já ještě tu chuť je. Jo, trefa.
Tak jo, no nic no. Tak já jsem teda doma, souřadnice můžu vypnout. Dobře, už jsem se nechal všichni zmáčkat dvojku teda a nebuglo mě to zase Minecraft, nevyhodilo. Tak jo, jdu se vyspat, doufám, že to stihnu, až začne vycházet slunce a tak. A prostě budu tam, no. Vyspím se, přestane pršet, bude den a hnedka to bude všechno příjemnější. A pak se budu muset podívat na to, na ten první díl, protože už si přesně nepamatuju, kde ten spawn je. Vím, že to tam je někde u vesnice, ale kde přesně to už nevím. Tak jo, jeden. Výborně, přestalo pršet a já se tady lidi teďka pozastavím a podívám se na první díl to, z tohoto světa, kde ten spawn na ty zombíky je, nebo já ho zkusím nejdřív najít. Já ho zkusím nejdřív najít. Jo, najdu ho. Nejdřív, myslím, že to bude někde tam za vesnicí. Tam byla taková díra dolů a mám pocit, že tam dokonce byla i lába. Ale nejsem si jistý. To bych kecal. Bugy. Tady někde to musím bylo. Nebuguj. To mě furt zajímalo, kurňa, co se děje, to jsem dřív neměl. To se, no, až od toho čtvrtýho dílu tam toho prvního světa, když se mě to potom ta mapa posrala. A do té doby jsem to neměl. Ještě když se stavil Wheat Farm, tak jsem nic takového neměl. Dobře, tady nebugujou koně. Mě to nevadí. Je, tady jsou hezky někdy, ty jsou neproskupy. Jo, vidíte to prostě. Já mám duhový koně. To snad ještě nikdo nemá, aby měl duhový koně. To může mít jenom Goro tady toto. Tady moje výsostný právo. Jo, tady je ta díra. Výborně, našel jsem ji. Tady myslím, že by to mělo být dole. Jasně, je to tady. Čili pokud byste to někdo chtěl, tak ty souřadnice jsou takovýhle. Ne, já jsem zmáčkal dvojku. Já jsem zmáčkal dvojku. To snad ne. A proč je to buguje? Dobře, čili tady máte ještě tak souřadnice k tomu spawnu, kdybyste je někdo chtěl. Tak jo. Vybral jsem vůbec tu truhu. Já vybral. Čili tu si můžu vzít. A to se s tím bude hodit. Tak jo, je, já nemám pysny. No nic, vidím, tak jo, našel jsem to, čili já se teďka to pozastavím, vrátím se domů. Nemám ještě uhlí, nevytěžený. Prvního dílu. Tak jo, lidi. A kurňa, se furt vždycky zakecám nějak. Prostě, teď se vrátím domů, no teda pozastavím to, vrátím se domů, připravím si na to věci, zase bůk, aspoň co já to tady mám. Opuštěný nejdu nikde. Bohužel. Má hodně lávy a co dostáváme to. Tam je vidět branch mining. Tam je obsidian, kde jsem těžil. Tam je vlastně vidět chodba, že ta ještě není dokončena. Takhle krátká není. No nic, já to pozastavím. Pojdu si domů, připravím si věci a budu zpátky. Ještě jsem tomu musel vlastně uvědomit, co všechno na to bude potřeba. Tak jo, tak zatím čau. Ne, F5. Hej, brže, tam je jeden spawner. F9. Tak jo, lidi, já jsem zpátky a teďka si zrovna vyrábím pysny a myslím, že to mělo být tak. A jo. Dva pysny, to mě bude stačit, teď se tam dám slime, ball. Mám torčky, mám repeatery. Mám tady na papíře náčrt, jak by to asi mohlo vypadat, ještě tlačítko jsem hodil. Dobrý. Takže co budu potřebovat? Tři torčky. Mám. Redstone. Mám. Teďka tři torčky. Jedna, dvě. Jo, dobrý, tři torčky. Repeatery mám. Pysny teda mám, bloky mám. To bylo asi všechno. Tlačítko. Vypadá nejšutře, jestli mě vůbec ještě nějaký zbyl po těch repeatrech. Mám uklidit bordel. Čili. Trochu uklidit.
Tohle uklidit. Tohle uklidit, to asi nebudu potřebovat, tak jim bude stačit. Tohle hop, hop. Slimeboy bych ještě chtěl uklidit, už se něco nenajdou, čili tohle. Hop. Třeba. Kámen. Slimeboy, repeatry. Si hodíme takhle. Věci na to. Ještě jednu vodu bych chtěl. Výborně, mám. A vypálený shooter, jestli mi nějaký zbyl. Výborně zbyl. Dělám tlačítko. Škoduje, myslím takhle. Výborně, tlačítko máme. Shooter se vrátí. Tlačítko. A čestku si udělám ještě jednu. Si tam mohu udělat dvojčestku na ty věci. A co je, to si vezmu všechno třeba. To se vždycky bude hodit, protože oni si tam ještě můžu potom dělat krafták a to. Ještě jednu čestku. Hop, výborně. No ale krafták, kdybych si potřeboval ještě něco udělat, si můžu vzít taky. Tak jo. Hop, a můžeme tam jít. Tak jo. Já si jenom ještě mrknu něco. Dobrý. Všechno v pořádku a jdeme na to. Já vám podnětí, kolik jsem zase nahrál. Nepustil jsem si stovky. No vlastně já jsem je měl puštěný, ale vybil jsem mi telefon. Zase. Že netuším, jak jsem na tom. Ale si tady vlastně měl nejdřív postavit hradbu kolem vesnice, jako než budu stavit farmu, tak budu potřebovat zapnout obtížnost. A my se spawnu, čili ještě to nevyužiju, tu farmu dneska jenom postavíme a no příště tady zkusíme myslet nějakou ohradu, asi uděláme obyčejný plot. Kolik ještě najít tu díru? Hodně tady je. Torčky z prvního dílu, dobrý, no. Takže si tam potom mohl udělat nějaký sestup. Tak jo. Já nemám kamení. No to se teďka kopu. A bude to 4, čili tohle bude všechno pryč. A ten písmo, než tady zničit ty torče, no. Či tohle vykopu. Zbíráme šutr. A proč nic neslyším? Čili tady to je 4. Jak daleko dosáhne voda? 8 nebo 9? Ukažte. Že tady jednu vodu rozleju. Jak to dosáhne daleko? Tady to zase půl. Jak to voda dosáhne daleko? Akorát jsem. Čili tohle tady takhle už bude. Já jsem se teďka udělal chybu, že jsem stál. Ne, to vlastně můžu zničit, že tady se teďka spawnovat nebudou. Tak jo. Čili to už jsme měli, čili... Teďka to bude chtít. Hop, hop. Tady to se vyplní. Můžu zůstat. No a co na to radši vyplním? Ve všech tutoriálech to je vyplnění, čili já to vyplním, aby tam byly nad tím spawnerem jenom dvě kostky. A je fakt nebude stačit shooter, no tak to je dobrý. Já si možná nějaký s sebou vzít mohl. No nic, já se vrátím pro shooter a budu zpátky. Tak jo. Tak jo, jsem zpátky, mám s sebou dva stacky shooterů. To se nám bude stačit. Teďka už na zabudání toho stropu. Tak jo, zaděláme strop, ať to je jenom dvě kostky. Pod spawnerem a pak to ještě bude vlastně dvě kostky pod spawnerem, takže já říkám, je to klasická farma a budu to ty zombíky zabíjet, ne pádem, ale pistolama. Že ten pád, to je mnohem náročnější na materiál, vystavit ten vejtah a to takhle to je podle mě jednodušší v některých směrech, že redstone se nachází častěji. To vlastně ještě dvě pod to. A mi na chvilku dojde krumpáč. Je, lagy. Dobrý, že to tak však srovnalo. Mentík, já jsem vzal když mikrofon. Dobrý. Dobrý, kam zase lagy. Co se děje?
Vlastně to vykopu a půjdu zpátky, protože tady to bude chvilku trvat. Tak jo, za chvilku jsem tady. Tak jo, jsem zpátky, mám to vykopaný, mám tady nějak tu vodu danou. A tady, jak vidíte, ten most stone na tom, ne ty most stone, jo. Tak na tom zemi, jak tady bylo jenom ložisko uhlí, kolik tam toho bylo, 16 uhlí. Čili máme na traktorček teďka. A tady to ještě zničím. Zkusím zničit tady ty. Když jsem pak, když tak už nemusím vracet. Vodně tma tady je dost, tady to ještě, já to jsem si nemůžu mohnout teďka. Vidím, ale najdá na to bude místo. Znič, Vodně. A co, jaké mi tady budu třeba teďka? Krajka, kam mi stačí ta voda? Že? Čili nakopat ještě? Ne. Kde si měl být další kusů, čili ukáž? Kam mi stačíš? Sajma zrovna železo, výborně. Co jsem podsatil? Uvažuji, že nepůjdu ještě nic, ne? Teďka vykopu nějakou předběžnou místnost, nevím, kam ještě vlastně musím spadnout tři dolů. Tohle vrátit. Musím spadnout tři dolů. Jedna, dvě, tři. A jak se tady vykopu nějakou místnostku. To je štěrka, která nenávidí štěrka. Je vidět něco, já jsem taky nic neviděl. Už tady musím mít zrovna se št... Ne! Už tady musím mít zrovna já štěrk. Jo. Ze všeho tady musím mít zrovna štěrk. No, železo aspoň. To už fakt skoro z těch nástrojů nic nemám, kurně. Jo, za chvilku všechno odejde. Jediné, co ještě zelený je ten meč. Já tím nebudu šetřit, díky Megatize toho budu mít dost. Jestli to tam vůbec někdy budu využívat. Počkej, kde to je? Tady je ta voda. Jo. Nevím, proč jsem to tam kopal, není tam ještě něco, to už to nespawnuje, ne, dobrý. Kopat ještě tohle z toho. Ne! Maria. No, a když dostávím poprvý koule farmu. Teď se nemůžete divit, že mi to ještě tolik nejde. Když spadnou tři, čili to se stejně ještě jedno dolů. A to je zatím jedna. Hop, hop. Takhle. Tady teďka budou pysny a zapojení. Mám tady náčrtek na papíře, takže vím zhruba, jak by to mělo vypadat. Tady to odkopu. A zajímá by mě, co mě nedojde první, jestli
Lopatka nebo sekirka. Čekáme, co jsem dál, když ještě budu, ještě jsem odkopal, aby jsem tady někdo to zapojil. Tak jo, tady jsme měli. Tady budou ty pisny, čili tohle dám sem takhle. No, o jedno dál, že jsem musím dát ty pisny. Ach jo. Teďka bude další sranda, já a redstone. Tak jo. Třeba tak. Sem přijde blok. Jo. Teďka je tomu kopat hodně daleko dozadu. Máme 9 hodin večer, no tak to je dobrý. Někdy postavím to základní a pak se rozkládám až ty repeatery. Počkej, že budu potřebovat redstone. Redstone torče, bloky. Tlačítko. Dřevo. A tak zatím všechno. Čili redstone povede tak. Jak bude negace. Jo, teďka to zatím bude vysunutý. Dobře. Tady jako bude negace. Že ještě vykopat. Ach jo, misklik. Nebo mě odejde první ten klumpáč. A pak bude sranda se dostávat ven. A ještě chvilku vydrží. Doufám. Počkat, či tady jako někde byla ta negace, ne? Hop. A to se sneguje tak. Tak. Tady bude takhle torčka svítící. Dobrý, či teď se to znegovalo. Jasná, teďka stejně ještě musím dozadu. Vykopu se nejdřív ty chodby. Takhle. I bude redstone. Tak, tak, tak. To povede do bloku, na něj bude takto torčka. Aha, a už to svítí. Jasně, já jsem mu. To bude tak, bude dobře. No, balíka bude znegována. Jasně. A ta má být jasnutá. Tak jo. A od tohohle ještě povede redstone tak. Tak, a kdybu chtěl to tlačítko tady. To bude dřevo. Tlačítko. Jasně, že tam nejsou ty repeatery. No, jsou zasunutý, což je správně. Tak vykopat místa pro repeatery. Já jsem možná do fototypu budu radši udělat jeden klumpáč. Diamantové. A když jsem měl, aby mě to vystačilo, aby jsem se taky musel kopat něčím jiným nahoru. Tak jo. Když jsme měli, tady to odkopu ještě. Pak tady ten obvod samozřejmě časem nebude vidět. Takže je to pak bude založený za tím dřevem, to vlastně bude tady to bude tím dřevěný. Kráčit se pak možná zvolím jiný dřevo. A to je jedno, prostě tady za tím dřevem to pak nebude vidět. Tak a teďka do tohohle bloku povede
24 repeaterů. Z toho 23 bude naplno a jeden bude na ty 3 jakoby doby. Tak. Čili sem povedou ty repeatry, čili sem to prodloužím jako signálem. A jdeme dělat repeaty. 23 repeatů teda. Můžeme pokládat, kde je mám tady. Třeba 23 repeatů. Spotřebuju všechny. A nic nevidím, čili si jdu. Čili si neděláme točky. A budáně to tady osvítíme. Hop. Tady nic nespawnuje, že to snížilo spawn rate toho spawnu na ty zombíky a zároveň by mi to tady ohrožovalo potom, což nechci. Když teďka už mám ten peace fog, to samozřejmě nevadí, ale to už mi dlouho moc nebudu. Kontrola teda nic nemůže spawnovat, tak by se mohl spawnout mrňavej. Já jsem netrefil koní, já musím ještě vykopat. Se vykopu ven. Pak tam nějak snad navedu. Pokud by mohl být konec, ne? Do svítí, máte něco vidět? Výborně. A když jsem to tady malinko minul, to nevadí, že to uděláme takto, hop, hop, hop. Kopu tohleto. Co se dá zničit? Na co, ať si vykopu jenom tady strop, ať se nám dostanu. Tady to pak nějak vykopuju na kameru potom. Už mě to vykladit nebude. Dva. A jeden na tři. Výborně. Tady to vlastně teďka můžu takhle založit. Za začátku hop. Hop, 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 hop. Hop. Takto. Začítko možná přesunu nahoru vejš. Si označíme ten blok, ať vím. Aha, něco je špatně. Tady jde furt signál. Tady je znegovaný. Kde je tady ta točka tady? Čekaj, já ji mám obráceně. Měla být takhle. Asi mě to nepomůže. Aha. Aha. Kašte, nepomohlo to. Chybuju. Něco je špatně, něco je špatně. Můžete mi říct proč? Tady to je znegovaný, to je dobře. Kde je ten signál?
Už prošel. Tady to by mělo tu dobu svítit, tady ta točka. Tahle by měla být vlastně ta, čili to je ono, co je možná obráceně. Jenom ten signál, že to má být takhle, ne? Ale tam je takhle, ne? Ale jako to je debilně. Já jsem si to udělal flip-flop, ne? Ale dělá zde bojně tady to. Ta točka má správně svítit. Počka, to mám nějak blbě. Repeatry, ta točka. Vlastně, já už vidím ten problém. Takhle. Tady to svítí, výborně. Hop. No, to tady má být možná takhle propojený. Ukažte. Teď, když vyšel signál. Pěkně si zasunou, jsou zasunutý. Signál běží. A by se něj každou chvíli odsunul. Nebo ne? Kde je signál? Už vím, kde je signál. Vůbec se mi to nelíbí. Takhle jeden. Tady naplno, ono to tady nebylo propojený. Víš, takhle to nebude propojený taky. Ještě tam takhle, naplno. Ona. Ančka, to musí být. Takhle. To jsou čachry tady toto. Je to tam takhle. Takhle, ten naplno ještě. Tenhle ten na 3, ne? Plno, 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 3. Výborně, že stále mi to tady nevychází, že to nepropojím. No jasně. Jo, jsou to čachry. Kolik to propojil, že to tam toho bude málo. Já mám odzkoušení, že potřebuju přesně tolik repeatru. Teď není tady ten signál. Ještě to zruším tady. Tam je. Tady jeden. Ne, myškat. Takhle, už to rovnou odbočím a... Jeden naplno. Druhý naplno. Ne, myškat. Další naplno. Myškat, jak to tady bude? Tady to dát nemůžu, že to se spojí. Jo. Tady mám malý hrozný ten prostor. Vrátíme, kde ji mám. Co je to? Naplno. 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 Ne, už být nemůže, čili to je naplno. A na 3. A máme to. Je to sice takhle chaoticky, ale je to. Tak tady si můžete prohlídnout, jak to vypadá. Je to takhle. Je vlastně... Máš mu tlačítko, to vyšlo dva signály. Vyšel jsem tady do těch repeaterů a jsem. Takže tady se stane, tím pádem se stává tady ta, počkat. Tady to svítí, čili... Ach, já to dokážu vysvětlit. A je dobrý, no. Proč tady to je vysunutý? To je možná jenom bug. Doufám, že to je bug. Ne, tady to svítí, čili to není bug. No, teď to zase, ale když to vysunu, teď když to zmačku, aby to měl se zasunout. Může, kde je signál? Signál běží. Já teďka poslouchám. A vysunuli se. Výborně, funguje to. Čili to je ten... Jasně, a tím pádem, jakmile tady to... Jakmile se tady tenhle to rozsvítí, čili se... Já to ukážu. Čili tady ta točka problikla, ale mezi tím dostala šanci tady ta točka, čili ta se stává aktivní, čímž napájí tady tu točku, čili ta zůstává zasnutá. No, stává to zasnutý a tím pádem je tady to, tady ten odstup se taky vypne a
Tím pádem se tady ta točka stává aktivní, která avisová tyhle ty pistony. Pistony svítí a mezi tím, jak jsem řekl, tak tady jde signál a ten proběhne všema tady těma repeaterama, které jsou nastavený na maximum, je jich 23. Takhle to vede do tohoto bloku, čili jakmile se to dojde sem, tak to přejde do tohoto bloku a zneguje to tuhle tu redstone torčku, čili tato redstone torčka se stává neaktivní, vypíná tady ten signál a tím pádem se zapíná zase tady ta redstone torčka, která zároveň pomáhá negovat tady tu redstone torčku. Čili tady ta torčka ji zhasne, tak zhasne tady ten redstone, tahle torčka dostane šanci, čili problikle, zůstane svítit, protože neguje zároveň tuhle tu redstone torčku tady v tom bloku, že do toho jde signál, čili tenhle ten blok se stává jakoby zapnutý a neguje tu redstone torčku a zároveň se zapíná signál a jde do tohoto bloku, čili zneguje tuhle tu redstone torčku, čili ta torčka je znegována a vypíná pistony. A tady je to teda 23 repeaterů nastavených na maximum a říkám na maximum a jeden je takhle na 3. Čekaj, tady ten je na 3, čili takhle. Takže doufám, že to je pochopitelný, prostě 23 repeaterů, z toho jsou všechny nastavený naplno, vlastně 24 repeaterů, všechny jsou nastavený naplno a jeden je jenom na ty 3 doby. Nebo jak to nazvat, tak jo. Já vím, že to bylo trošku zmatený vysvětlení, ale prostě v tomu se nevyznám. Tak jo, vysunou se, čeká to. Každou chvíli by se měli zasunout. Jo. Dobře. Čili to fapčí. Já se teďka ještě mrknu nahoru, jestli jsem tam někde nenechal nějakou torčku. A mám pocit, že jsem ji tady nechal hnedka nahoře. No díky, já se napiju jenom. Mám vyschlo chrku, jak tady už dlouho mluvím. Mluvím vlastně už od 6 hodin, mluvím tady 3 hodiny, 3 a čtvrt. Ty jo, 4 na 10, sakra. Otočím tohle ten díl, asi už půjdu spát. Dneska jsem unavený, dneska jsem stával docela brzo. Šup, pojď, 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 poslední blok, bude to, bude to, bude to. Už tady mám tu škvíru, že tady nebude nic. Plně, čili tady je tma, akorát tady tu si vezmu sebou. A my. A tuhle tu si můžu vzít sebou. Tam byla prostě kompletní tma a co nejvíce toho tam spawnovalo. Tak jo, čili tady spadnou, a mě by se hodilo sklo. Se doplním potom, zatím tady budou jenom takhle bloky. Kamení, já se pak kamerou doplním sklo. A už vůbec nemůžu mluvit. Tady dám tu druhu. Krafťák. No dělám si tady slep. Pro případ, že by se tam spawnul malý zombík, což jsou pěkný svině, tak on by tady na mě prolezl a teďka už teďka proleze, čili já si tady nechám. Zase proleze. Takhle. Tady budu mlátit tady v tom jenom prostě, vždycky to udělám. Hoba, hoba, bude mlátit. Tady můžu dát v tom případě normální. Tak to změním časem za sklo. Nejka to tady jdu trošku nadizajnovat. Tohle ten díl zase bude mít dlouhý, já už to vím. Dám jsem to dřevo, co mě vyjde, když si pak skočím domů a udělám to tady za kameru. Pardon. Dobrý, tady ten obvod vidět. Já ho ještě tak ještě jednou pro jistotu ukážu a mě už praskla lopatka, ne, viděl jsem se tak.
takhle, prostě takhle to vypadá. Takhle tady na tom bloku je tlačítko. Takhle to vypadá. Jsem dobrý. Zase to z toho mýho amatérského výkladu pochopili, jak to funguje. Aha. Já si tady jdu takhle udělat schodiště nahoru. Schody doplním časem. Tady ten kompáč nevystačí. Ten kompáč už odejde normálně. Prosím, ještě vydrž ještě chvilinku. Musíš to zvládnout, prosím. Snaž se, ochu, já ti věřím. Nesmíš mě teďka zklamat, no jsem skončil, ale mám se jak dostat nahoru. Myslím, že už tady je hlína. Ne. Vydrž, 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 já ti věřím, to dáš. Pojď, to dáš. To můj první diamantový krumpáč bude rozbitý, no tak to je dobrý. Pojď, já ti věřím, to dáš, to dáš. Nějak je to ještě vysoko. To už fakt nemůžu mluvit, to myslím, že tady na mě poznat. Když pustíte díl, co jsem točil dneska ráno, tak jsem stavil tu věž, ten sedmý díl, čili tady to není devátý díl, to je osmý díl teprve. Omlouvám se za ty chyby. Prostě občas se v tom ztrácím v těch číslech už. Když se omlouvám, když to takhle občas řeknu hlubě, ty číslo těch dílů. Můžu se tomu snažit vyvarovat, ale ne, vždycky se mi to povede. No to je devátý díl, už jsem jeden natočil. Nevím. Když má na mě praskne brzo. Ne. Zvládneš to, pojď, já ti věřím. Musíš to zvládnout. Znovu těžím potom, někdy. Hlína, jo. Pojď, vydrž to, vydrž to. Už to tady podle mě moc nebude, už jsem podle mě nahoře. Jo, to už bude vršek. Majka, kde jsem? To je nějaká voda? Je to sem? Podzemní jezírko. Čau, šutru. Bude se hodit. Výborně, krumpáš to přežil. Ale jsem se to vykopal. Dobrý, dáme vesnička. To tady najdu, že je na hranici tady blízovýho lesa. No nic, já si skočím domů pro schody a ještě tam zkusím pro dřevo a zkusit tam ještě nadizajnovat to tam díle. Tak jo, za chvilku jsem tady. Natáčím však jo. Vlastně se já doufám, že jsem to našel, jo, dobrý, jdu správně. Tak jo. Jdeme pokládat ty schody. Šma, já mám logy, to snad ne, co se vlastně děje. To proč se ty schody pokládají takhle debilně? Já jsem si možná mohl vytěžit trošku. Pokud mě vydrží krumpáč. Plně víno, to nevadí.
Uvítat, já tě můžu na chaos, najdu už tak někdy potom. Bude videa. A už to chci mít za sebou. Já věděl, proč si těch schodů beru víc. Mám i dřevo. A připravil jsem se teďka. A to sklo jsem si nevzal. Připravím se, ale sklo si nevezmu. A to vlastně se vypodloží sklem tak, sklem dřevem taky. Trošku za tím dát sem. Už tady mám to dřevo. Aha, a krumpáče v prčicích. Tak jo, odpočívej v pokoji. Krumpáčku můj. Sloužil svěrně. Nedá se říct, že bys mě nepomohl, pomohl jsi mě mrtě. Vlastně se vezmu, co jsem si tě udělal. A jo, že už tady to nevykopu. A jo, vykopu, když to bude chvilku trvat. No tak praskni už. Máme tady takhle celkově dřevěný, ať to máme. Praskni, dobrý. No. Dobře, jo, pěkný tady. No, dobrý. Je to pokud podložím sklem, ještě strop, a použítka nemám nervy, a já se nedostanu ven. No, dobrý. Já se aspoň udělám dřevěný krumpáč. Ať mám. Já si ještě tak rovnou udělám kamene, když tak. Pak se ho někde zbavím. Já se nedostanu ven. To je najednou tak pomalý. Jak jsem si zvykl na ten diamantový. Dobrý. To je najednou tak pomalý ten kamene. Co jsem se tady pak nadizajnuju i tu cestu. Asi zase udělám dřevem. To ještě uvidím. Tady já už to mám fakt dost. Tak jo. Takže momentík. Tak jo lidi, já to teda pro dnešek asi už ukončím. Ale nakonec to vypadalo, jsme dva diamanty. A teda máme postavenou XP farmu na zombíky a v příštím díle si já se tady do příštího dílu zkusím nějak nalevelit, aspoň zase těch 15 levelů a
Uděláme si zase na začátku dílu nějaký enchant. Tak jo, tak zatím čau.